Dneska vás vezmu na jeden z nejzajímavějších ostrovů Seychelles, ostrov Curios. Je to korálový ostrov nedaleko pralinu a říká se mu i živé přírodovědné muzeum. Proč? Protože tady volně žije přes 200 suchozemských želv obrovských. Původně sem byly převezeny z atolu Aldabra a dnes tu mají i chovnou stanici. A jo, uvidíte i úplně malá želví miminka. Ostrov má červenou půdu, dřív se mu říkalo Červený ostrov, ale jméno získal podle francouzské lodě, která tu kotvila už v roce 1768. V minulosti tu byla kolonie malomocných a dům lékaře z roku 1870 dnes slouží jako ekocentrum. Takže se tu snoubí historie, příroda a ochrana zvířat. Z pralinu sem jedeš lodí a na ostrově si můžeš projít mangrovovou stezku, která tě za 45 minut dovede až na nádhernou pláž. A víš co? Tam jsem si konečně zaplavala se suchozemskou želvou. Jo, nečekala jsem, že zrovna s touhle si dám společný mořský chill. A na závěr se ještě zastavujeme u ostrůvku Cocos. Ideální místo na šnorchl, plné ryb, korálů a tyrkysové vody. No řekni, není tohle prostě ráj?